Vážení a milí posluchači, příjemný poslech pravidelného pořadu Geopolitán vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. No a protože těch témat je dnes skutečně mnoho, tak přejdeme hned k dnešnímu přehledu zpráv. Vypne Německu Gazprom úplně plyn. Gazprom argumentuje, kvůli vyšší moci je méně plynu. Bruselští úředníci tak ti si nehorázně drze zvýšili platy. 8,5% kompenzace inflace pro úředníky Evropské unie. Zatímco je Itálie na pokraji bankrotu a Chorvatsko má vstoupit do eurozóny, tak Evropská centrální banka plánuje neomezené nákupy dluhopisů. Orbánova vláda ta zase chrání děti před propagandou o změně pohlaví. EU se to nelíbí a tak žene Maďarsko znovu před soud. Drahota má chránit svobodu. Světové ekonomické fórum hlásí, že benzín musí zdražit, abychom zachránili demokracii. Zneužívání drog a dětí je zdokumentováno na fotografiích a videích. Řeč je o Hunteru Bidenovi. Ten měl sexuální vztah se svou dospívající neteří. Minister zdravotnictví navzdory doporučení vědců prosazuje další očkování. Německý minister zdravotnictví Karl Lauterbach doporučuje již páté očkování. Stracena v Kanadě. V případě turbíny Nord Stream se věci dávají do pohybu. No a němečtí zemědělci taktéž protestují proti ideologicky zaslepenému politickému šílenství. Energetická krize ta vyvolá masivní globální nepokoje. A investoři ti zase sázejí proti euru. Vypne Německu Gazprom úplně plyn? V oficiálním dopise ze 14. července Gazprom informoval německou plynárenskou společnost Uniper, že nemůže splnit své smluvní závazky dodávek z důvodu takzvané vyšší moci. Nejhorší scénáře o zamrznutí ruského plynu by se mohly stát skutečností. Naznačuje to právě prohlášení Gazpromu v oficiálním dopise ze 14. července ruská plynárenská skupina Gazprom informovala německého dodavatele plynu Uniper, že nemůže splnit své smluvní závazky dodávek z důvodu mimořádných okolností a v uvozovkách vyšší mocí, jak uvedly německé zpravodajské e, servery NTV a e, potom například Reuters. To se týká dodávek plynu přes plynovod Nord Stream 1. Jedná se o jednu z centrálních zásobovacích linek pro Německo. Německý dodavatel plynu Uniper oficiálně odmítl oznámení Gazpromu a trvá na dodržení smluvních závazků. Je však také jasné, že pokud by německá spolková vláda pod gestcí kancléře Olafa Šolce jednostranně neprohlásila plynovod Nord Stream 2 za ukončený, Německo by se do tohoto dilematu vůbec nedostalo. Je to střela do vlastní branky s potenciálně nepředstavitelnými důsledky pro německý průmysl a miliony pracovníků. A to se netýká jen Německa, to se týká samozřejmě i České republiky. Bruselští úředníci si nehorázně drze zvýšili své platy. 8,5% kompenzace, pardon, inflace pro úředníky Evropské unie. Evropská unie svými politikami žene své občany do inflace a energetické krize. Představitelé Evropské unie si ale dopřávají o 8,5% vyšší plat aby jim kompenzovali inflaci. Tolik drzosti z Bruselu vysloveně bere dech. Občané zemí Evropské unie trpí masivní inflací a energetickou krizí. Miliony lidí nevědí, jak finančně přežít následující zimu. Částečnou vinu za katastrofu nese finanční a sankční politika Evropské unie. No, a co dělají úředníci Evropské unie? Dopřávají si zvýšení platu, jak informují německá mainstreamová média, například Bild, Express nebo Focus. Představitelé Evropské unie mají dostat o 8,5 vyšší plat, aby kompenzovali inflaci. Pro někoho, jako je Ursula von der Leyen, je to odhadem o. 2483 euro v přepočtu 62 075 korun měsíčně navíc. A kdo platí zvýšení platů byrokratům Evropské unie? Samozřejmě daňoví poplatníci. Takže my všichni, my, kteří trpíme inflací, platíme kompenzaci inflace těm, kteří pomohli tuto inf inflaci způsobit. A za odměnu pak můžeme ještě mrznout proti Putinovi. Zatímco je Itálie na pokraji bankrotu a Chorvatsko má vstoupit do eurozóny, tak Evropská centrální banka plánuje neomezené nákupy dluhopisů. Itálie je v bankrotu. Právě v tuto chvíli chce Evropská centrální banka zavést neomezený nástroj nákupu dluhopisů. Do měnové unie má zároveň vstoupit předlužené a inflací zužované Chorvatsko. Podle zpráv Bloomberg plánuje Evropská centrální banka neomezený nástroj nákupu dluhopisů. Zatím vždy existovaly limity. Tyto limity by ale měly být zrušeny. To také usnadňuje předluženým zemím a ekonomikám vydávání státních dluhopisů. Časový okamžik je zajímavý, protože Itálie je na pokraji národního bankrotu. Mario Draghi nedokázal zvrátit ekonomický vývoj Itálie. Kolaps italského finančního systému by měl mnohem masivnější důsledky než řecká krize. Je nepochopitelné, proč je země jako Chorvatsko, která trpí vysokým dluhem a vysokou inflací, přijata do eurozóny v tak kritické době. Orbánova vláda, tak ta zase naopak chrání děti před propagandou o změně pohlaví. No, Evropská unie za to, že ne Maďarsko znovu předsoud. Vláda Viktora Orbána přijala zákon na ochranu dětí a mládeže před šířením propagandy o změně pohlaví. Evropská komise ji nyní za tento krok žaluje. Evropská unie v současnosti masivně podporuje propagandu o změně pohlaví. Různé takzvané. Naučné brožury s mnoha barevnými obrázky jsou zaměřeny především na děti a mládež. Maďarská vláda Viktora Orbána nyní podobné aktivity zastavila a přijala zákon na ochranu dětí a mladých lidí v Maďarsku před touto propagandou. Odpovědní politici Evropské komise to nesou tak nelibě, že Maďarsko je nyní ze strany Bruselu žalováno. V uvozovkách transparentní obvinění zní, že maďarský zákon porušuje, cituji, základní demokratické svobody a práva. Podle Evropské komise je základní demokratickou svobodou a právem, aby děti měly mimo jiné přístup k materiálům lobbystických organizací o změně pohlaví a homosexualitě. V Budapešti vidí ale tyto věci úplně jinak. Existuje zde obava, že se setkáváme se stejným vývojem jako například ve Švédsku a USA, kde velké množství dětí podstoupilo chirurgické zákroky. Někdy. Proti nim. Po intenzivní propagandě v populární kultuře a nátlaku ve školách organizacemi jako RFSL a podobně. A to proti vůli rodičů. Jak je známo z minulých incidentů, Evropská unie znovu zažalovala Maďarsko u Evropského soudního dvora. Brusel nenechává kámen na kameni, aby zlomil orbánův oprávněný odpor vůči svévolným rozhodnutím Evropské unie. V červnu loňského roku maďarský parlament odhlasoval zákon proti pedofílii. V té době také Evropská komise zahájila proti Maďarsku řízení pro porušení práva. Nyní jde stížnost. K Evropskému soudnímu dvoru. A nyní další zajímavá zpráva, a to přímo ze Světového ekonomického fóra. Protože podle něj má drahota chránit svobodu. Benzín musí údajně zdražit, abychom zachránili demokracii. Podle globalistů, a jejich utopických plánů, se nyní cena benzínu stává nebezpečím pro demokracii a proto by měla být ještě vyšší. Světové ekonomické fórum vydalo poziční dokument, který neúprosně spojuje dvě údajné globální krize. Změnu klimatu a úpadek demokracie. Poziční dokument uvádí, že pokud spotřebitelé přestanou spalovat uhlí, ropu a plyn a místo toho budou používat zelenou obnovitelnou energii, boj s první krizí může zachránit tu druhou, jak uvádí německý server Breitbart. Dokument Světového ekonomického fóra tvrdí, že za posledních 15 let byla demokracie po celém světě na ústupu. K ochraně a podpoře svobody, cituji, musí přední demokracie posilovat své ekonomiky a chránit svobodu. Dále se v dokumentu uvádí, že ignorování pokroku směrem k nízkouhlíkové ekonomice by mohlo vystavit demokracie většímu ekonomickému riziku, nikoli v menšímu. A zároveň opakuje výzvu ekologických aktivistů, aby společnosti přestaly investovat do fosilních paliv. Ru uh, ruská invaze na Ukrajinu přinesla podle Světového ekonomického fóra Nové zaměření na tuto ekonomickou slabost. Cituji: Za prvé, by se přední demokracie měly dohodnout na ukončení podhodnocování fosilních paliv, což je hlavní faktor bránící přechodu na čistou energii. Podhodnocení spojené s těžbou a spalováním uhlí, ropy a plynu, mělo v roce 2020 ekonomické náklady ve výši 5,9 bilionů dolarů. Téměř čtvrtina těchto strát, tedy 1,45 bilionů dolarů, pochází ze 48 velkých a menších demokracií. Přední demokracie skupiny G20 by se měly společně zavázat k postupnému zrušení nákladových a daňových úlev na výrobu a spotřebu fosilních paliv. Měly by také postupně zavést efektivnější spoplatnění fosilních paliv prostřednictvím daní nebo obchodovatelných povolenek. Aby získali zpět náklady na místní znečištění ovzduší, globální oteplování a další ekonomické škody. Toto se píše dále v pozičním dokumentu. Poziční dokument Světového ekonomického fóra dále tvrdí, že dodržování těchto zásad může a pozor, musí být vynucováno. Daně mohou být uvaleny na dovoz s vysokým obsahem uhlíku, aby se snížilo riziko nekalé konkurence pro domácí průmyslová odvětví a odradili společnosti od přemysťování do zahraničí, aby se tím tak vyhnuli dodržování domácích předpisů. Podle Světového ekonomického fóra by měly být ostatní ekonomiky nuceny reformovat svá podhodnocená fosilní paliva, aby se vyhnuli sankcím uvaleným politikou, přičemž americký prezident Joe Biden se již zavázal potrestat průmysl fosilních paliv. Poziční dokument dochází k závěru, že oddalováním přechodu na čistou energii vedoucí demokracie činí své ekonomiky zranitelnějšími, protože, cituji, zůstávají závislé na fosilních palivech. Kolektivní akce na podporu zeleného přechodu je nejen dobré pro klima, ale také zásadní pro ochranu demokracie uzavírá dokument Světového ekonomického fóra. Zneužívání drog a dětí, tak to je zdokumentováno na fotografiích a videích. Řeč je o synu Amerického prezidenta Joe Bidena Huntera Bidenovi, který měl sexuální vztah se svou dospívající neteří. V sobotu vydal IT specialista Jack Maxi, zabývající se vyhodnocováním Bidenova notebooku, velké množství obnovených dat právě z notebooku Huntera Bidena. Zveřejněné fotografie a videa ukazují, že syn amerického prezidenta měl zřejmě v letech 2018 až 2019 sexuální vztah se svou tehdy 14-letou neteří Natalí. Zdá se, že Joe Biden o tomto vztahu věděl. V listopadu 2021 The National File Uvedl, že vdova po jeho bratrovi Hailey Bidenová poslala svému milenci Hunteru Bidenovi textovou zprávu a obvinila ho, že se chová sexuálně nevhodným způsobem s nezletilým členem rodiny. Republikánská zastupitelka Lorraine Boubertová Bo a komentátorka Sendes Ousnova identifikovali tyto nezletilé jako právě Natalí Bidenovou. Novinářka New York Post Miranda Divine ve své knize Laptop from Hell popisuje jak Hunter v létě 2018 napsal na Natalí, že její máma, cituji, stále nedovolí abych tě viděla, aniž by tu byl táta. Zeptej se jí proč. Helí přeposlala tyto textové zprávy Joe Bidenovi a poznamenala. Cituji. Pokud Hunter nepůjde na rehabilitaci a nebude mít každý týden několik testů, nevím, jak vy můžete nechat Natalí v jeho blízkosti. Hunter pak obvinil svého otce z, nel z nelojality a že ho Joe podvádí z Hailey. Opět cituji SMSku. Ty jsi dnes byl u Boua, otče, políbili si Helí. Vidíš, tvé chování se šíří jako požár. 22. září 2018 Hunter napsal své sestře Ashley, že Hailey řekla mému terapeutovi, že jsem se dopustil sexuálně nevhodného chování s a v této zprávě je jméno začerněno, jak uvádí National File. Sexuálně nevhodné, moje terapeutka ji musela 10 minut vyslíchat, aby se ujistila, že nepodléhá policejnímu oznámení. Takto další zpráva. Zdá se, že obrázky zveřejněné o víkendu ukazují intimní vztah mezi Hunterem Bidenem a jeho nezletilou neteří Natalí, která se narodila v roce 2004. A v té době jí bylo 14 let. Anonymní komentátor na serveru Forhan, na kterém jsou nyní ty soubory z toho laptopu postupně zveřejňovány a ukládány, schrnul na časování následovně. Hunter začal Natalí drezírovat, když jí bylo 10 nebo 11 let. Ve 12 letech ji a jejím přítelkyním začal posílat sexuální zprávy. Brzy poté se jí začal intimně dotýkat. Natalí náhle otěhotněla. Helí konfrontovala Hantra, když to zjistila. Velký třesk nastal poté, co Helí najde obrázky a videa Natalí na Hantrově notebooku. Halí hodí Hantrův notebook do bazénu. Hantr vytáhne notebook z bazénu, vezme ho do opravny, na tom notebooku je celý jeho život. To by vysvětlovalo, proč Hunter Biden přinesl svůj vodou poškozený notebook do opravny Johnu Paul McIsaacs v Delver v dubnu 2019. Rodina Bidenových se rozhodne poslat Huntera na odvykací kůru. Hunter se zdráhá. Souhlasí s tím, že zachrání rodinu. Joe Biden se rozhodne kandidovat na prezidenta aby tento skandál zakryl. Hunter je v rehabilitaci od začátku podzimu 2019 do začátku léta 2020 a zapomíná na svůj notebook. Computer tech našel dětskou pornografii na notebooku. Volá FBI. To se píše říjen 2019. FBI vidí, co je na notebooku. Nechá ho zmizet, aby kryla rodinu Bidenových. Hunter byl na začátku léta 2020 mimo rehabilitaci a je zobrazen ve sloupcích klepů s novou manželkou a Natali jiným dítětem. Hunter a jeho nová manželka se skrývají v bytě v Kalifornii, pravděpodobně v Malibu. Laptop technik předá, eh, laptop technik předá svou kopii notebooku Rudimu Giulianimu všechna média, sociální média a úřady zakrývají příběh notebooku, aby dosadili Joea Bidena do úřadu. Na dotaz odborník na notebooky Jack Maxi potvrdil, že tento účet je pravdivý. Maxi Hunter v rozhovoru s Mary Grace nazval Bidena smrtelně toxickým jedincem, pedofilem, který pečuje o děti. Doufá, že jednoho táta z těchto dívek ho požene k odpovědnosti. Mexi varuje před ukládáním explicitních filmů a obrázků z internetu. Držení dětské pornografie je totiž trestné. Tak a nyní se přesuneme opět do Německa, protože zde v Německu je minister zdravotnictví, který umí věštit budoucnost a podle toho se odvíjí i tamní koronavirová politika. Německý minister zdravotnictví navzdory doporučení vědců prosazuje další očkování. A to v pořadí již páté. Německý minister zdravotnictví Lauterbach podle hesla Mnoho nepřítele, mnoho cti Útočí na politika z politické strany FDP Kubickýho a stálou očkovací komisi Styko. Minister zdravotnictví Karl Lauterbach zůstává věrný sám sobě. Místo toho, aby prokázal sebereflexy svých chybných rozhodnutí, útočí na své kritiky. Mezi ně patří úplně nahoře všichni, kdo na podzim očekávají plošnou koronavirovou vlnu. Jako třeba Wolfgang Kubicky. Prognóza, která ministra strachu nemůže potěšit. To jsou epidemiologicky a virologicky chybné pozice, tvrdí Lauterbach pro německý deník Spiegel. Na pozdější otázku, zdá politik FDP mluví nesmysly, Politik německé SPD Lauterbach beze stopy výsměchu odpověděl: Ano, určitě. Není známo, že by epidemie byly jeho silnou stránkou. Lauterbach pokračuje, že kubicky má nyní za sebou celou historii chybných úsudků o koronavirové politice. Cituji: Nikoho nemůže překvapit, že se tentokrát opět mílí, jak jsem řekl, je to o prognóze, ne o faktech. A pokud jde o předpovědi, mílíte se pouze tehdy, když se všem ukázal opak a nikoli dříve, pane Lauterbachu. Ale je dobře známo, že rozlišování před a po není Lauterbachovou silnou stránkou. Spolkový minister zdravotnictví pak rozšířil dnes již obvyklé fake news. Cituji: Pokud si chce někdo užít léto a neriskovat, že onemocní, tvrdí tento samozvaný odborník, tak bych po konzultaci s rodinným lékařem doporučil očkování i mladším lidem. Každá statistika přitom dokazuje, že očkování nechrání ani před infekcemi, ani před pobytem v nemocnici a mladší lidé jsou tak jako tak téměř. V bezpečí. Jen Lauterbach to ještě neví. Ale styko, stálá očkovací komise, zbor odborníků, se řídí politikou Lauterbacha dodnes. Ale na rozdíl od ministra zdravotnictví, Styko zatím doporučilo pouze čtvrté očkování lidem starším 70 let. Lauterbach poukázal na to, že vědci mají jiný názor než ministr a jasně řekl, myslím, že musíme přemýšlet o tom, jak lze práci styko zdynamizovat. My, no tak to má Karl Lauterbach, namyslí samozřejmě sám sebe. A co Lauterbach myslí pod pojmem dynamika... To ví každý, kdo mohl v posledních měsících sledovat ministra v diskuzních pořadech v jeho ministerské práci. Vakcínu přizpůsobenou omikronu, kterou Lauterbach očekává v srpnu nebo, nebo na začátku září, lze také použít ještě po čtvrtém očkování. Zajímavé je zdůvodnění ministra. Teď musí long COVID najednou sloužit. Lauterbach nevysvětlil, jak by očkování v srpnu nebo září mělo chránit před long covidem. Jak to také, vždyť to ani nefunguje. Realitou se ale stane očkování novou vakcínou, která bude dostupná v srpnu nebo září po čtvrtém očkování. A co přijde po čtvrté? Správně, pátá vakcína. Lauterbach prosazuje další očkování. To by bylo páté za necelé dva roky. A můžeme se ujistit, že páté očkování přijde i k nám do České republiky. Stracena v Kanadě. Tak to není název žádného amerického filmu, ale je to, je řeč je o turbíně pro Nord Stream 1. V případě turbíny pro Nord Stream se totiž věci dávají do pohybu. V případě zaseknuté turbíny pro plynovod Nord Stream 1 v Kanadě se události nyní dávají do pohybu. Turbína německé energetické skupiny Siemens Energy, která byla servisována v Kanadě, a je důležitá pro další provoz plynovodu Nord Stream 1, byla nyní přepravena letadlem z údržbářského zařízení v Kanadě do Německa. Do Ruska má dorazit 24. července, jak uvádí ruská tisková agentura TAS s odvoláním na magazín Komersant. Komersant se zase opírá o nejmenované zdroje, které jsou se situací blízce seznámeni. Opravená turbína bude dodána letadlem místo lodí, jak bylo původně plánováno. Turbína bude poté po přes Finsko přepravena trajektem a doručena do Ruska. Podle komersantů by mělo být plynovodní zařízení zprovozněno na začátku srpna s ohledem na čas potřebný pro montáž. Deníku se nepodařilo získat žádný komentář ani od Siemens Energy, ani od Gazpromu. Po četných žádostech z Německa se Kanada rozhodla 9. července vrátit opravenou turbínu Siemens, přestože tak učinila v rozporu se sankcemi uvalenými na Rusko. Evropská komise mezi tím tvrdila, že dodávka neporušuje sankce EU, pravděpodobně proto, aby zabránila katastrofě energetické politiky v Německu v důsledku blokády plynovodu Nord Stream 2. Němečtí farmáři tak i ti protestují proti ideologicky zaslepenému politickému šílenství. Po nizozemských farmářích nyní protestují i němečtí kolegové. Združení zemědělství spojuje Německo, vyhlašuje celostátní vlnu protestů všech německých zemědělských svazů. Německo v budoucnosti bez pšenice, kterou, ze které lze upéct chléb. Anthony Robert Lee, farmář nebo zemědělec z Dolního Saska a mluvčí Verein Landwirtschaftsverbindin Deutschland zkráceně LSV, LSVD, je mírně řečeno otrávený německou zemědělskou politikou a odkazuje na správní nařízení přijaté spolkovou radou minulý pátek pro označení oblasti podezřelých ze znečištění dusičnany, které také stanoví změny ve vyhláškách o hnojivech a tím masivně omezit úrodu zemědělcům pokud nemůžeme rostliny vhodně hnojit a různé rostliny nemají zdravý růst kořenů, pak budou výnosy a kvalita nižší a akutní potřeba zásob bude větší. Vysvětluje lí pro Deutsche Wirtschaftsnachrichten. Jediný důvod, proč němečtí farmáři už nedělají to samé jako jejich nizozemští kolegové a vycházejí masově do ulic, je ten, že teď musí přinést úrodu. Už jen to je kvůli suchu problém. Například v dolním Sasku si někteří zemědělci stěžují na pokles sklizně pšenice až o 30 Ale to není vše. Ideologicky zaslepené šíl politické šílenství také žené zemědělce na pokraj zkázy, jak dále říká Lí. Proto již neexistuje alternativa k velkým široce založeným protestům, které by měly začít nejpozději, když úroda vyschne. Všechny asociace v Německu táhnou nyní za jeden provaz. Lí je přesvědčen, že tentokrát se všechny zemědělské svazy spojí, aby vyjádřili svou nelibost. Nikdy nebylo snaží dostat zemědělce do ulic, než je tomu nyní, říká Lí. To už viděl na solidárních schromážděních pro své, u svých nizozemských kolegů. Na budoucích protestních schromážděních však počítá i s běžnou populací ve velkých aglomeracích Německa a v celé zemi, aby bylo možné vlnu znovu změnit v širokou vlnu protestů a, jak říkálí, podniknout masové kroky proti tomuto ideologickému šílenství, které se schyluje k obzoru. Zemědělcům LSVD je důležité upozornit, že směrnice přijatá Evropskou unii o vynětí 10 zemědělské půdy a cíl spolkové vlády do roku 2030 převést 30 obdělávané plochy na ekologické pěstování a ušetřit. 50 na ochraně rostlin nelze provést bez velkých ztrát na výnosech, protože sklyzeň by pak byla poloviční oproti konvenčnímu pěstování. A pokud bude sucho přetrvávat, hrozí v Německu nedostatek obilí. Kvůli suchu už není možné sklidit tolik pšenice jako v roce 2020. Německo tehdy ještě produkovalo 101 místní spotřeby. Letos to bude výrazně méně. Lí se také brání tvrdohlavosti, která je zemědělcům často vytýkána a upozorňuje, že jen zemědělci v Dolním Sasku ušetřili od roku 2017 díky využití nových technologií kolem 37 dusíkatých hnojiv. Němečtí farmáři jsou navíc považováni za jedny z nejlépe vzdělaných zemědělců na světě. A, jak říká Lee, jsme docela schopni sladit ekologii, ochranu životního prostředí a zemědělství. Lý především vytýká, že v současné vládě a v prostředí mnoha nevládních organizací působí ideologové, kteří jsou zásadně proti jakémukoliv vědeckému poznání. Proto nevidí jiné východisko než nechat svůj hlas slyšet prostřednictvím celonárodních protestů. Protože když zemře sedlák, zemře i vesnice. A to nikdo nechce. Zemědělci organizovaní v pracovní skupině pro venkovské zemědělce se zkratkou ABL mezitím ohlašují protestní schromáždění před berlínským ministerstvem financí na příští středu. Protestují proti prodeji zemědělské půdy. Původně se vláda, spolková vláda německá ve své koaliční smlouvě dohodla na zastavení další privatizace veřejné zemědělské půdy v bývalém východním Německu a na pronajmutí půdy ekologickým a udržitelným společnostem. Spolkový ministr financí Christian Lindner ale v červnu zatáhl ruční brzdu odmítl realizovat dohodu o tom, jak naložit se zemědělskou půdou společnosti Boden Wertungs und Verwaltungs GmbH. A nadále tak umožňuje prodej cené orné půdy velkým korporacím na úkor zemědělců. Pod heslem Mladí zemědělci proti Lindnerovi společné dobro zisku Protestovala ve středu pracovní skupina pro venkovské zemědělství Mladí ABL Aliance mladého zemědělství a petiční platforma Kampaktu We Act proti Lindnerově politice. Během kampaně má <kly> nadrozměrný uh, Piper maše Lindner bojovat s mnoha mladými farmáři. A krojovanou krávou na laně o budoucnost veřejné orné půdy. Energetická krize tak ta podle některých expertů vyvolá masivní globální nepokoje. Inflace se v mnoha rozvíjejících se a rozvojových zemích vymyká kontrole. Ceny potravin a energií prudce rostou. Vědci varují, že to v mnoha zemích zvyšuje riziko sociálních nepokojů. První známky toho už jsou vidět. Rostoucí ceny potravin, paliv a energií jsou globálním problémem inflace, následky pandemie a konfliktu na Ukrajině. Ty vytvořili toxickou směs, která ohrožuje sociální soudržnost v mnoha zemích. Vědci z celého světa nyní bíjí na poplach, že tato směs výrazně zvyšuje riziko sociálních nepokojů. Obchodní časopis The Economist vyvinul statistický model pro posouzení vztahu mezi inflací cen potravin a energií a občanskými nepokoji. Časopis k tomu použil data z globálního výzkumného projektu ACLAD o všech formách občanských nepokojů. Masové protesty, politické násilí a nepokoje a to od roku 1997. Ukazuje se, že růst cen potravin a energií je silným signálem blížící se Politické nestability. Růst cen byl i po zohlednění demografických změn a změn hrubého domácího produktu stále významným faktorem při předpovídání nepokojů. Na základě tohoto modelu The Economist odhaduje, že počet občanských nepokojů se celosvětově v příštích letech zdvojnásobí. V některých zemích je již situace velmi napjatá. Podle předpovědí existuje 50% šance, že v následujících 12 měsících vzroste nepokoj v Pákistánu, Kyrgyzstánu, Tunisku, Ugandě a Jižní Africe. U Turkmenistánu a Egypta je šance dokonce 75%. Sociální napětí ve světě narůstalo po mnoho let. Institut pro ekonomiku a mír vypočítal, že 84 zemí se od roku 2008 stalo méně míru milovnými, pouze 77 zemí si polepšilo. Australský think tank varuje, že počet násilných protestů ve stejném období vzrostl o 50 také Mezinárodní měnový fond odhaduje, že se situace v současnosti opět zhoršuje. Analýza zpráv médií ze 130 zemí spojených se sociálními nepokoji v posledních letech zjistila, že tamní situace dosáhla nejvyšší úrovně od začátku pandémie pandémie byla tedy jen krátkou přestávkou v trendu rostoucího sociálního napětí posledních let. Nejúčinnějším faktorem při předpovídání budoucí nestability je nestabilita, která proběhla v minulosti. Vyplývá to z aktuální studie Mezinárodního měnového fondu. Výzkumníci sledovali sociální nepokoje v různých zemích v průběhu historie a určili z ní vzorec. Pravděpodobnost, že země zažije v kterémkoliv měsíci vážné sociální nepokoje, je podle toho pouze 1%. Tato hodnota se však z čtyřnásobí, pokud země utrpěla takové nepokoje v předchozích šesti měsících. A zdvojnásobí se, pokud byla postižena sousední země. Ultravolná měnová politika centrálních bank a vysoké vládní výdaje v posledních letech si nyní vybírají svou daň v podobě rychle rostoucí inflace. Pandemie vedla k vysoké nezaměstnanosti a narušila dodavatelské řetězce v rozvíjejících se a rozvojových zemích. Přidejte k tomu konflikt na Ukrajině, který zvedl ceny potravin a vytvořil tlak na energetický trh. V důsledku toho jsou miliony lidí na celém světě ohroženy hladem. Zejména v Africe je mnoho zemí závislých na dodávkách obilí z Ukrajiny. Výměna těchto zásob je logisticky náročná a velmi nákladná. Situace se pravděpodobně v následujících měsících ještě zhorší, protože ceny potravin a energií budou nadále růst. Zejména v chudších zemích Mezitím boj s pandémií a jejím dopadem posunul státní dluh těchto zemí na velmi znepokojivou úroveň. Mnoho vlád by chtělo zmírnit následky, ale vzhledem k tomu, že si během pandémie hodně půjčili a úrokové sazby rostly, mnozí toho nejsou schopni. To vše zhoršuje stávající napětí v mnoha zemích, a zvyšuje pravděpodobnost nepokoju, cituje ekonomist výzkumníka konfliktu IEP Steva Kille Low. Mezinárodní měnový fond odhaduje, že průměrná úroveň dluhu v chudších zemích se pohybuje kolem 70% hrubého domácího produktu a očekává, že tento dluh bude v následujících letech dále růst. To, co na první pohled vypadá jako nízký státní dluh. Například Itálie, osmá největší ekonomika světa, má státní dluh kolem 150 Vypadá při bližším pohledu hrozivě, protože chudší země musí také platit výrazně vyšší úroky na kapitálovém trhu, aby se mohly refinancovat. Podle Mezinárodního měnového fondu je vážnými dluhovými problémy postiženo 41 zemí, kde žije 7 světové populace. No a e, zajímavá situace je v Turecku. Tam se totiž e, ta situace naprosto hroutí. Jednou ze zemí, která je také na seznamu nestabilních zemí, je právě Turecko. The Economist odhaduje šanci na sociální nepokoje v Turecku v příštích 12 měsících na 25 Inflace vzrostla v červnu ve srovnání se stejným měsícem loňského roku na téměř 80 To odpovídá nejvyšší hodnotě za 24 let. K tomu se přidalo přerušení dovozu potravin a paliv z Ukrajiny a Ruska, které způsobuje raketový růst cen v Turecku. Aby toho nebylo málo, centrální banka z Turecka přilévá olej do ohně svou měnovou politikou. Místo zvyšování úrokových sazeb tváří v tvář bující inflaci, Nařídil prezident Erdogan, který nyní de facto ovládá centrální banku, úrokové sazby snížit, protože je přesvědčen, že vysoké úrokové sazby způsobují inflaci. Výsledkem je bezprecedentní pokles turecké liry. Od začátku roku ztratila měna téměř 25 své hodnoty aby vláda zastavila pokles měny a zabránila tureckému lidu vytvářet svá aktiva v zahraničí a samozřejmě tím dále urychlovat pokles, požádala v roce 2021 všechny občany, aby převedli své prostředky na speciální účty chráněné proti znehodnocení. Požadavek souvisel se státním příslibem kompenzovat případné deficity, pokud by lira vůči dolaru dále oslabovala. Vzhledem k tomu, že lira od začátku roku nadále klesala, mnoho Turků následovalo příklad a za posledních šest měsíců na těchto účtech z, uh, lidově řečeno zaparkovalo přibližně 960 miliard lir, což je v přepočtu zhruba 57 miliard dolarů. Pro tureckou vládu jde o enormní finanční závazek, který odpovídá zhruba 7% ročního ekonomického výkonu. A s každým dalším dnem, kdy lira nadále klesá, se eh, hrozí účet pro stát zvyšuje. Turecký opoziční politik Garo Pajlan to popisuje jako dynamit v systému. Protože pokud vláda poruší svůj slib a nebude kompenzovat deficity, sociální nepokoje by byly naprosto nevyhnutelné. No a investoři ti sázejí proti euru. Jednotná evropská měna je ve volném pádu. Spekulanti nyní sázejí na to, že kurz brzy klesne na 0,9 vůči dolaru. Hrozí euru. Že se stane měkkou měnou. Euro je už měsíce ve volném pádu. To láká spekulanty, kteří nyní sázejí na další pokles kurzu eura. V poslední době dokonce směný kurz mezi eurem a dolarem dosáhl parity. To bylo před více než 20 lety, v prvních letech jednotné evropské měny. V průběhu dne byla parita dokonce několikrát podstřelena, takže na devizovém trhu jste dostali méně než 1 dolar za euro. Těžko si to dnes představit, ale před více než rokem jste stále dostali 1,20 dolarů za euro. Finanční experti vidí, euro, vidí eurozónu nebo pro eurozónu temné časy. V nedávném průzkumu pouze 16 ze 793 dotázaných investorů z Wall Street uvedlo, že Evropa se v nadcházejících měsících pravděpodobně vyhne hospodářskému poklesu, jak uvádí Yahoo Finance prostřednictvím agentury Bloomberg. Mezitím 69 vědců sází na to, že společná měna dříve sklouzne na 0,9 dolaru, než se vzpamatuje na 1,1 dolaru. To, to je také základní předpoklad mnoha měnových strategů, například v Citigroup, UBS a BCA Research. Na trhu měnových eh, takzvaných futures jsou hedžové fondy, a další účastníci trhu poprvé od začátku roku v čisté pozici vůči klesajícím eurovým sazbám. Přibližně 21% dotázaných investorů se domnívá, že spread, tedy rozdíl v úrokových sazbách, mezi desetiletým italským a italskými a německými dluhopisy by měl ve skutečnosti vzrůst na více než 500 bodů. Nejvyšší úroveň od evropské dluhové krize v roce 2012. Celkově 41% dotá za očekávají jednu dluhovou krizi během příštích 6 měsíců. To je významné, ale také je to znamená, že většina analytiků nevidí příchod nové krize eura – ale ne v krátkodobém horizontu. Centrální banka byla minulý měsíc nucena slíbit nové záchrané, e, nový záchranný prostředek poté, co výnos italských desetiletých dluhopisů vzrostl na více než 4 S koaliční vládou premiéra Maria Draghiho v troskách se výzva Evropské centrální banky stává ještě obtížnější. Prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagarde naznačuje, že nově vytvořený finanční nástroj by byl nastartován, pokud by vypůjční náklady slabších zemí vzrostly příliš vysoko nebo příliš rychle. Téměř polovina dotázaných investorů předpokládá, že Evropská centrální banka zasáhne nákupy dluhopisů, jakmile výnosová prémie Itálie nad Německem dosáhne 450 bodů nebo více. Ve skutečnosti by krizový nástroj mohl být zamýšlen i jako určitý druh blafování. Evropská centrální banka tak vysílá signál trhu, že udělá vše proto, aby jednotnou měnu podpořila. Jen aby nakonec nemusela kupovat vůbec žádné dluhopisy, protože trh již nacenil intervence centrální banky. Měnové hlídky by tak víceméně pasivně bránily kolapsu eurozóny. Mezitím varování z, inve, z investorských kruhů přicházejí pro Evropskou centrální banku ve velmi špatnou dobu. Vypadá to, že tento týden konečně začne zvyšovat úrokové sazby v době, kdy energetická krize hrozí eskalací a inflace už je na rekordních maximech. S měným kurzům dominují makrofaktory. Jedním takovým rozhodujícím faktorem pro kurz eura vůči dolaru je poměr úrokových sazeb v dolaru a eurozóně. Trh očekává váhavé nebo neexistující zvýšení úrokových sazeb ze strany Evropské centrální banky. Další první zvýšení úrokových sazeb se rovněž očekává pouze o žádná celá 25 pro srovnání, Federální rezervní systém FED v USA, který již provedl počáteční zvýšení sazeb o 75 bodů, a podle koncenzu odborníků brzy opět zvýší sazby o dalších 75 bodů. Proto je v současnosti mnohem atraktivnější držet peníze v dolarech než v eurech. Desetileté americké státní dluhopisy v současnosti přinášejí výnos 3%, zatímco německé dluhové, dluhopisy se stejnou zbývající dobou platnosti vynášejí pouze 1,2%. Trh také oceňuje snahu Evropské centrální banky udržet sprýdy mezi státními dluhopisy stabilních zemí a dluhovými cenými papíry jižních zemí, především Itálie, které jsou neustále pod tlakem na nízké úrovni. Aby toho Evropská centrální banka dosáhla, stěží může jít s klíčovou úrokovou sazbou nad 2 až 3 Jinak bude státní rozpočet nestabilních jižních zemí příliš zatížen. Evropská centrální banka bude zároveň nadále nakupovat státní dluhopisy Itálie a dalších zemí, takže i přes obecně restriktivnější měnovou politiku bude nadále obíhat stále více eur a tlačit na kurz. Naopak v USA už peněžní zásoba mírně klesá a Fed to s utahováním myslí opravdu vážně. Ale to není všechno pesimisticky řečeno, hroutící se euro odráží tržní očekávání hluboké recese, včetně německého a ekonomického úpadku Evropy v neposlední řadě kvůli současné energetické krizi, což znamená, že USA nejsou ve vleku recese, jak uh, člověk může vyčíst analýzy. Německá obchodní bilance byla v květnu poprvé od roku 2008 záporná. Z výše uvedeného průzkumu také vyplývá, že důvěra investorů v německou ekonomiku klesla na nejnižší úroveň od roku 2011. Otázkou není ani tak to, zda dojde k recesi, jako spíše to, jak hluboká bude. To řekl, pro Financial Times Antoine Bouet, analytik kapitálových trhů v ING Bank. No a trend v grafu euro-dolar za posledních 20 let nevěstí nic dobrého pro budoucí vyhlídky evropské společné měny zmítané krizí ale nemusíte mě to vidět tak negativně. Stejně jako všechna ocenění na finančních trzích směné kurzy neustále přestřelují jedním nebo druhým směrem. To má za následek nadhodnocení a podhodnocení. V tomto případě by se dalo předpokládat, že euro bylo iracionálně rozprodáno a mělo by být tedy na pokraji stabilizace. Údaje OACD ukazují, že by se euro mělo obchodovat o žádná celá 3 dolarů výše podle parity kupní síly. Parita kupní síly je hypotetický směný kurz, který by vznikl, kdyby stejné zboží stálo přesně stejnou částku ve dvou měnových oblastech. Protože inflace je v USA a Evropě podobná, bylo euro podle této metriky příliš penalizováno. Slabší nárůst úrokových sazeb než v dolarové oblasti a důsledky případného zmrazení plynu z Ruska jsou z velké části započítány do kurzu. Euro je v, současně, v současnosti silně, silně přeprodané, jak by se řeklo ve finančních kruzích. Pokles eura na žádná celá devět amerického dolaru by také narušil poměrně robustní rozsahy na grafu měn. První zvýšení sazeb ze strany Evropské centrální banky by muselo euro prozatím stabilizovat. Očekávání tohoto rozhodnutí o úrokové sazbě samo o sobě v posledních dnech trochu nastartovalo cenu. Navíc je to méně obecné, obecná slabost eura než síla dolaru, která se v současnosti projevuje. Dolarový index, to je kurz dolarů vůči reprezentativnímu koši měn, nedávno dosáhl 20 letého maxima. Euro například neznehodnotilo vůči britské libře, která v poslední době rovněž oslabuje. Tím spíše ve srovnání se švýcarským frankem, který byl v době krize vždy považován za bezpečný přístav, což se o euro absolutně nedá říct. V současnosti by, by bylo předčasné prohlásit euro za měkkou měnu. Ale buďme opatrní: pokud Evropská centrální banka usiluje o až příliš snadný obrat v úrokových sazbách a zároveň nechá tiskárnu běžet jako v nejlepších dobách korony, pak je takový scénář docela možný, zejména proto, že by mohla nastat těžká energetická krize a tím zároveň recese s inflací, která by se pak velmi pravděpodobně zcela vymkla kontrole. Inflace importovaná se slabostí eura se již stává pro Evropu opravdu velkým problémem.